Na sklonku léta zavítalo za dětmi do Mimuně divadelko Koloběžka se svou námořnickou pohádkou. Děti společně s námořníkem Pepkem zažívali na moři mnohá dobrodružství. Kapitán Pepek! S Lavčíkou! To je náš Lavčík Pepek! Nazdárek! Kuchaři! Už se valím! Toto je náš lodní kuchař Pepek! Zdravíčko, zdravíčko! Pod palubí lodní topič Pepek pod kotel přikládá a lodní strojník Pepek stroje ovládá. Jed Pepku námořníku, mám se šťastnou plavbu. A kuchaři, vyhybaj do kuchyně. Jo, už se valím. Jo, a já taky. A my vyplouváme. Divadelko navštěvuje děti poměrně často, a to zejména v mateřských školkách. Určitě jsme tady hráli karkulku, červenou karkulku. A vzpomínám si, hráli jsme tady pohádku o princezně Kolobejdě. Ta byla taková veselá, stala se nám taková příhoda, že jsme zapomněli koloběžku, která je docela důležitá v té pohádce. A ještě jsme tu hráli Krakonošovou čarovnou fajfku. Pohádku herci odehráli v areálu bývalého letního kina a od vystoupení je neodradilo ani velmi teplé počasí. Venku je to jiný, je to příjemný, když teda není úplně velké vedro, to pak jsme trošku mokrý. No, hlavně venku a ve školkách je úplně jiná atmosféra, protože venku u toho máme rodiče, takže ty děti se chovají úplně jinak než v té mateřské školce. Dětské publikum je, řekla bych, náročnější než dospělí, protože děti jsou upřímní, když se jim to nelíbí, tak to jde jasně najevo, takže vůbec to není jednoduchý, ale myslím si, že se nám to dobře daří.